Která vyšší autorita určuje poplatky u transakcí na blockchainu, v mm -hmm. Bitcoinu? Tak výšší transakcí v tom. Takzvaném bloku, kam se snažíš dostat ze svou transakcí, určuje ta autorita nejvyšší. A to je samozřejmě trh. Skutečně v Bitcoinu je to určeno jenom tím, jestli v tom bloku chceš být zkrátka rychleji, nebo jestli si klidně počkáš, a na základě toho potom platíš těm těžařům nějaký poplatek. De jde o to, že ten systém funguje tím způsobem, že v tom bloku je omezený místo, je to 1 megabyte a aby ses tam dostal, tak vlastně ty té své transakci přiřazuješ nějaký návrh toho, kolik jsi ochoten zaplatit a na základě toho tě pak vlastně vyberou ti těžaři, jestli, jestli, tě tam dají nebo nedají. Oni, oni se stavují ten blok. To znamená, že ty potom jak kdyby přijdeš a řekneš, já jsem ochoten platit jenom jeden satoshi za byte, to znamená jednu tu nejmenší jednotku bitcoinovou za, za, za ten takzvaný výbajt. a, na základě toho, jestli tím se to bude líbit, jestli to dostatečně, tak tě tam zařadí nebo nezařadí. Pokud před tebou přijdou lidi, kteří jsou ochotní zaplatit víc, a nastaví tam nějaký nesmysl jako 20 satoshi na byte, tak oni ty lidi předřadí a naplní si ten blok lidma, kteří jsou ochotní zaplatit víc.